Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma Flipgrid a další školní sociální sítě. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václové, a zdravím i vás, naši posluchači. Dobrý den. Ještě než se podíváme na dnešní hlavní téma, tak nás prosím, Pavle, seznam s aktuálními novinkami z oblasti kybernetické bezpečnosti. Určitě. Jedna z prvních novinek se bude týkat sušenek, ale ne těch, které máme všichni rádi ke kávě, ale sušenek neboli cookies, které se týkají hlavně nás ajťáků. Výzkumníci z firmy Sofos, což je antivirová a firewallová společnost, narazili na víc než 4000 instantních nebo instancí souborů cookie, které se nacházely na GitHubu. Na GitHubu už byl jednou podobný problém, kdy se tam nacházely různé privátní klíče, přihlašování a další věci a teďka se narazilo na spoustu cookie souborů, přímo s jejich databázem a další věci. Takže prosím vás, buďte obezřetní na to, co kam nahráváte a zrovna jako nějaký konkrétní kukiny by neměly být veřejně dostupný na GitHubu a dalších fórech. Druhá aktualitka, 呃。Uh známou společnost GoDaddy, což je registrátor domén, zprávce DNS a také poskytovatel hostingu, hlavně pro WordPressy, byl napaden. A co je na tom nejhorší, tak unikly data 1,2 milionu zákazníků. A co je ještě horší než to nejhorší, že ukládali data svých zákazníků v plain textu, neboli v čistém textu. To znamená, že nebyly nijak šifrovaná a tudíž všichni útočníci, kteří se k těm datům dostanou, mají k dispozici hesla všech jejich zákazníků, který unikly, což je v dnešní době strašlivé a takhle velká firma, jako byl GoDaddy, tak těžko říct, jak se tohle vůbec jako mohli dovolit, že takhle dlouho to tam nikdo neřešil. Takže to byl asi takový jako největší průšvih. Já mám taky takovou jednu aktualitu, která nás vlastně přináší k tomu dnešnímu tématu. Nedávno vyšla taková tisková zpráva, že společnost, která provozuje sociální síť TikTok, vlastně začíná nějakým způsobem, ono je to takové hodně obecné, ale nějak začíná už řešit to, že se tam objevují různé prostě falešné zprávy a hlavně takové ty nebezpečné výzvy, o kterých jsme mluvili už v tom minulém dílu. Takže ta síť si uvědomuje, že je na ním opravdu velký počet dětí, mladých lidí a že tyhle výzvy a různé další informace mohou být jako docela nebezpečné. Takže proti tomu budou zavádět nějaké mechanizmy. Zatím je to takové obecné, ale krásně se to hodí k tomu dnešnímu tématu, protože jedním z takových, řekněme, nejúčinnějších mechanismů, jak s těmito věcmi bojovat, je děti připravit na to, co je na těch sociálních sítích čeká, vysvětlit jim nějaké principy a zkrátka spoustu těch věcí s nimi nějak natrénovat. No a problém je, kde natrénovat, v jakém prostředí, protože pokud se podíváme na sociální sítě a na naše zákony, tak pokud půjdeme opravdu striktně podle legislativy, tak děti mohou na sociální sítě až od 15 let, jenomže to už je trochu pozdě. Je tedy velký problém, jak s těmi dětmi trénovat prostředí sociálních sítí, když vlastně legálně nemáme žádnou k dispozici. Takže dneska se podíváme na alternativy a na takové prostředí, které vám může pomoci mimo jiné i s tím, jak děti připravit na život na sociálních sítích. Ale hnedka na úvod bych se tě chtěl zeptat na tvůj názor nebo tvoje zkušenost, jak staré děti už dneska jsou na těch sociálních sítích a od kdy bychom s tím podle tebe měli začínat? měli bychom se tím začít co nejdřív. Jo, já vždycky, když jsem jako tohle někde školil nebo se kolem to dělali besedy, tak už se vždycky začínalo tím, že už od malá, jak strašíte děti cizím člověkem, jako nechoď venku cizím panem za ruku, neber si bonbon od pána z auta a takovýhle věci, to samé byste měli dětem by říkat v momentě, kdy začínají tak nějak jako se dostávat k tomu, k tomu internetu. A musíte přemýšlet i nad tím, a na jako jeden můj příbuzný, který vlastně jako ve 13. přišel s tím, že jeho, jeho kluk se dívá jako na nějaké nevhodné stránky jo? a že s ním ještě jako neměl ani ten první rozhovor jako tady o tom tématu. Tak říkám, tak to má jako je všechno úplně pozdě. Jednak už si se s ním o tom měl dávno pobavit, druhá jsi měl dávno řešit, jak to jako zabezpečit. Jo? Ve 13. už jako pozdě něco řešit. Takže aby vám jako neutek čas, protože i když si myslíte, že vaše děti se s tím jako nesetkají, tak třeba zrovna typicky YouTube, už jsme několikrát zmiňovali, má prvky sociální sítě a vaše děti už jako odmala budou koukat na YouTube, -ko, protože buď jim to řeknou kamarádi ve školce a ve škole, nebo to uvidí u vás, nebo jen tam vy budete pouštět pohádky. A v momentě, kdy se dítě naučí jako číst a psát, to znamená často jako dneska předškolní věk, že jo, tak jako my máte problém, pokud jen takovýhle základní věci nevysvětlíte. Jako, dávejte si pozor na to, s kým tam komunikujete, ideálně jako nikomu nepište, prostě nepřijmejte žádný hadosti o přátelství, když vám bude někdo něco psát, jako, ignorujte to, nemůžete vědět, kdo kdo je. A takový ten institut toho cizího člověka, jak já říkám, který znáte z toho, jak jste jim vždycky říkali, nebo jak říkali rodiče vám, nechoďte s tím se pánem prostě a tak, tak to se mi funguje na internetu. A od, řekl bych, že tam to funguje možná ještě dřív a je potřeba ještě dřív jim vysvětlit, že prostě jako Anička 13 může být klidně Karel 42, jo jako ty čísla myslím teďka věk, takže tohle si to říct jako co nejdřív. Já vím, že už jsem jako dlouhý, že povídám, ale uh, jinak já si myslím, že je potřeba začít jako hodně brzo. A upřímně mám teďka osmiletýho syna a už se jako řeší sociální sítě, pár dní zpátky za mnou přišel s tím, že chce Discord, jo. To, protože o tom slyšel ve škole, protože jeho kamarádi mají starší bráchy, který s tím hrajou a kamarádi už si přesto ve škole píšou a to je druhá třída, prosím, pěkně, jo. Takže v tuhle dobu už by to dítě mělo být poučený, jo. Já už jsem se snažil ho poučit, ale máš pravdu v tom, co jsi říkal před chvilkou, že je velký problém tohle to trénovat, když tu síť nemáš dispozice. Jak vysvětlíš osmiletýmu dítěti nějaký takovýhle abstraktní pojmy, který ono prostě v životě nevidělo, jo? Jako, co jsou to komentáře, prostě, co můžou způsobit, co jsou to ty cizí lidi, jako prostě vůbec nějaký jako profil, anonimní profily, vůbec vězli mu slovo anonimní, že jo? Prostě na to, že profil na sociální sítě. To je prostě jako na jeho chápání v základu. Oni to dítě nejsou blbí, ono se jim to vysvětlit jako dá, ale musíte začít jako pomalu nějak to dávkovat, no. Pavle, vůbec nemluvíš dlouze, protože všechno to, co říkáš, tak je strašně zajímavé a hlavně jsou to prostě zkušenosti z praxe, takže já jsem za to moc rád a třeba, jak si mluvím o tom YouTube, tak on má sice verzi pro děti, ale ta je přesně pro tohle vlastně úplně nevhodná, protože když se třeba na tom YouTube Kids to dítě pohybuje, tak tam nejde dávat, já nevím, lajky, komentáře. Teď navíc ještě YouTube, myslím, že před 14 dny postal takový, takový pokyn autorům, že vlastně už bude schovávat palce dolů, že je uvidí jenom autor toho videa a neuvidí je návštěvník. Jo? Takže to je taky takové jako dost zkreslování té reality a vlastně ten YouTube už nebude vlastně mít ty obecné principy, tak jak je známe třeba, já nevím, z Facebooku. Takže opravdu učitel ocení, když bude mít nějaké takové tréninkové prostředí, Dneska se budeme bavit o tom Flipgridu, tak tam třeba to jde udělat i tak, že ve skutečnosti to dítě ani nemusí mít nějaký svůj konkrétní účet. Tam jdou udělat různé takové jakoby pseudo náhodné účty, že se vlastně tamto dítě registruje jenom s uživatelským jménem, nemusí se tam jako nic vyplňovat. A na tom hledou trénovat i ty principy právě té různé anonymity, lajkování, komentování a tak dál. Takže určitě je tohleto nutné. Na druhou stranu, když jsme třeba ve školce nebo prostě ještě někde offline a nemáme tohle k dispozici, tak ty principy taky můžeme krásně ilustrovat. Nedávno jsem třeba viděl takový pěkný nápad z jedné základní školy, kde děti. Rozdávali jako lajky, tak v takové, takové ty samolepící papírky, nebo dávali nějaké hvězdičky k různým výkresům na nástěnce a tak dále. A už se ty principy nějakým způsobem učili i v tom offline světě pomocí nějakých třeba papírků. Takže možností je hodně, a my se dneska podíváme ten Flipgrid, ale já už vidím na to, že chceš k tomu ještě něco říct. Jo, jo, chtěl bych to přesně říct. Já se občas setkávám totiž přesně, jak říkalo. Někdy se to jakoby už trénuje ve školce což je jako dobře. Já jsem dokonce i zažil jednu paní učilku, která už jako ve školce se snažila dětem vysvětlit, jakože že existuje něco jako nějaký tajný heslo, který by měli mít oni jako děti. Třeba když si chtějí spolu něco říct, tak ať si řeknou tajný heslo a že musí. A teďka jim vysvětlovala, co znamená ta komplexita toho hesla. Jo. Oproti tomu se z druhé strany setkávám často jako s názorem, že děti jako malí by neměly být vůbec jako konfrontovaní s virtuálním světem, že na ten mají času ještě dost. Prosím vás, tohle to je podle mě úplně špatně. Ano, jasně, pětiletý dítě nemá strávit čtyři hodiny denně u počítače, to je určitě jako blbost, ale nes, nesmíme jako zavírat oči před tím, že je tady nějaký virtuál a ty děti před ním jako chránit. Ono je potřeba je na to připravit, protože pak do něj budou hozený. A když jim nevysvětlíte tyhle listy principy už od malá, no, tak to bude, jako kdybyste ho prostě hodili na tu ulici plnou těch cizích pánů. Prostě, jo? Takže Prosím za mě jako takhle zkuste, zkuste jako se připravit na to, že ten virtuál ty děti čeká, a pracovat s tím, že by ho měli by na něj připravený. A čím dřív se začne tím líp. byť úplně jinou formou. Přesně chápu, co chci říct, a vlastně já s tím souhlasím, jo. Ale můj přístup je ještě takový trochu jiný. Já bych si dost neskromně možná přál, aby to vlastně takhle se vůbec nevnímalo. Aby to nebylo, že je nějaký virtuální svět a nějaký reálný svět, aby jsme se naučili, že tak jako se chováme k sobě slušně a s respektem, když jdeme třeba na ulici nebo když jdeme koupit rohlíky, takže úplně stejně bychom se měli chovat i na těch sítích jako sociálních a že to není vlastně oddělený reálný a virtuální svět. Takže já spíš jako razím ten pojem, jako že to je nějaká třeba digitální identita, digitální stopa, ale že to není nic virtuálního, že, že je to prostě běžnou součástí našeho života a že to že někomu tam napíšu něco hnusného, tak má jako reálný dopad. Úplně stejně, jako když bych ho třeba nařkl někde z něčeho, nebo mu nadával, nebo mu ubližoval v tom jakoby fyzickém světě. A tohle, kdyby ta společnost pochopila, já vím, že teď už moc filozofuju, ale kdyby jsme se jako dokázali chovat stejně hezky, jako se chováme naživo v tom digitálním světě, tak si myslím, že to je právě jako klíč k tomu, aby nám tady všem bylo líp tohle je to, co třeba nechápu u některých rodičů, kteří říkají, ne, to dítě má ještě na ty technologie čas. Ono to, ono to, tak vlastně není. Ono to prostě, ty technologie nezmizí tím, že o nich přestaneme mluvit nebo že, že tím dětem je sebereme. Jo, to to to, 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 to to, to, hezky schrnul, děkuju. Hele, ty jsi, ale ten Flipgrid a to třeba ve ty jsi mi ukázal a mě se strašně líbila. Uh, takže jestli bys nám třeba o tom mohl říct víc, protože já jsem to použil fakt jenom dvakrát a zajímalo by mě o tom jako víc, jak to využít třeba ve výuce. Já vidím takové jako dvě hlavní roviny těchto nástrojů. Budu mluvit o Flipgridu hlavně proto, že je to opravdu velice dobrý nástroj. Mám ho rád i proto, že vlastně za ním stojí firma Microsoft, je v pořádku i z hlediska GDPR a prostě je to nástroj, který je fakt vymyšlený do výuky. Ale ty principy, o kterých budu mluvit, tak se dají aplikovat i na další aplikace, o kterých potom budu mluvit. Flipgrid je vlastně takový, já bych řekl, možná školní TikTok. Je to zkrátka platforma, na které se dá komunikovat hlavně dvojím způsobem. Buď pomocí různých krátkých nebo i třeba delších videovzkazů nebo videí obecně. A také se tam dá komunikovat pomocí zpráv, takže si to můžete představit vlastně jako diskuzní fórum, do kterého třeba učitel zadá nějaký úkol, řekněme, že natočí nějaké video, k tomu třeba dá nějaký doprovodný komentář, zadání úkolu. No a žáci potom mohou na toto video reagovat taky svým vlastním videem. Mám to hrozně rád, tu aplikaci, protože ona tenhle ten proces strašně moc zjednodušuje. Takže nahrát to video může učitel třeba na mobilu nebo na notebooku a to video nemusí být vždycky jenom z webkamery, ale třeba ten učitel, když má výklad, tak si může vedle sebe promítnout tabuli, na tu tabuli kreslí, může tam přidávat různé další prvky do toho videa a tak dál. Je to výborná věc třeba pro matematikáře, protože ti jednak chtějí třeba zaznamenat postup, ale chtějí to i od těch dětí. Tak a už ti vidím na rtech nějakou otázku. No tak jsem právě říkal, že je možný tam jako odpovídat těma videama. Tak já, jestli se dobře pamatuju, tak tam šlo odpovídat i komentářem pod ty videa a některé ty videa šly nastavit jako, že jsou třeba veřejný, že to mohla vidět celá třída ten úkol, nebo nastavit, že ty děti si ty úplně navzájem nevidí, že jo, prostě. A to už vlastně má takový ty prvky těch sociálních sítí, jak jsme se o tom předtím bavili. Ano, a to je přesně ono ty děti, krom toho, že se to teda dá použít opravdu k, třeba k záznamu nějakého postupu, tak opravdu se tam dá krásně třeba i asynchronně diskutovat o nějakém problému. Vidím to úplně nádherně, třeba nějaký úkol do občanky, jo? nějaká diskuze pod videem a tak dále. A ty jako učitel můžeš nastavit, jestli ten žák vidí jenom ten svůj úkol, a nebo jestli vidí i ty odevzdané odpovědi těch ostatních. Takže pokud to beru jako, že je to vlastně jako videoplatforma pro zadávání úkolů a nechceš, aby ty děti opisovali, tak to nastavíš takhle. Pokud máš nějakou třeba diskuzi nad nějakým filmem nebo novinovým článkem, tak naopak tam je žádoucí, aby ty žáci si to viděli, aby mohli na to sami reagovat. Takže oni potom odpovídají třeba zase spolužákovi pomocí dalšího videa a Všechno se to ukládá vlastně na ten Flipgrid a ty jako učitel máš celou tu třídu pořád pod kontrolou. Můžeš přizvat třeba i kolegů nebo rodiče a zase třeba nastavit, že ten rodič vidí jenom to svoje dítě, jo, jak tam reagoval a tak dále. Takže opravdu ty prvky tam jsou. I tam vizuální stránka i způsob té obsluhy té sítě je prostě stejný. Jo? I ten princip, že to třeba má svoji aplikaci pro mobil. Prostě hodně těch principů opravdu se dá na tom naučit. A důležité ale je, že to máš celou dobu jako učitel pod kontrolou. A ty data zůstávají u Microsoftu, nikam ven to jako jinam nejde. No mě právě tahle možnost toho GDPR, jak se o tom mluvil, tak mě právě jako zaujala, protože v momentě, kdy to máte prvky těch sociálních sítí a ty tam vytváříš tím, že tam ty profily, byť už si zmiňoval, že jsou vlastně jakoby anonymní, protože se to nemůže, jako nemusí vázat na jejich pravou identitu, nebo ani nemůže tady v tom případě, tak je to vlastně docela jako fajn možnost, že si to tam vyzkoušet můžou, nemají tam žádný jako reální data, můžou tam mít přezdívky nemusí tam být nicknamey, přitom to GDPR splňuje, takže to vlastně není nic proti ničemu, jestli to dobře chápu. Chápeš to dobře? Kdybych to měl teďka rychle k něčemu přidobnat, tak je to asi nejvíc podobné tomu TikToku. Další věc, která strašně moc u těchto těch nástrojů, a není to jenom u Flipgridu, ale je to i různých dalších nástrojů, jako je třeba oblíbená aplikace SISO nebo Class Dojo, tak je, že ten rodič se může připojit také na tu síť a vidí třeba jenom to, co tam dělá to jeho dítě. Takže taková ta klasická otázka co jste dělali dneska ve škole. Klasicky jsme na to vždycky odpovídali nic, nebo nepamatuju si. A jakmile se takovýhle nástroj jako zavede, a ty teda máš to bezpečí, že prostě vidíš, co se třeba děje v té třídě a vidíš třeba jenom to svý dítě, tak rodiče potom mají daleko větší přehled a úplně se jako mění ten vztah i k tomu učiteli. Takže nehledně na to, že to jakoby baví ty děti, že třeba je baví, typicky se třeba dělá nějaký, já nevím, pokus nebo nějaký recept, něco, něco dělají, tak třeba jeden žák to vyfotí a teďka to tam vidí jak ten učitel, tak ten rodič a zase můžeš ošetřit, aby každý viděl jenom to svoje dítě tak úplně jako potom to vede k tomu, že rodiče mají jiný vztah k učitelům, protože jako vidí, co se opravdu v té hodině dělo. Děti získají nějaké další kompetence, protože já nevím, třeba fotí na mobil nebo typicky na tom prvním stupni fotí na nějaký školní tablet. No a přitom má celý ten proces vlastně pod kontrolou učitel. Takže když by tam třeba na, tom, na té fotografii bylo něco, co tam nemá být, tak učitel to může prostě stopnout a jde se od toho. Jestli můžu já trošku zafilozofovat, je se strašně líbí ten koncept toho, že ten rodič by byl vtažený do té výuky. Jo? Samozřejmě v té jako filozofické rovině jako, asi je, je dobré si říct, že samozřejmě nemáme na to podle mě tak vyspělou společnost, protože spousta rodičů by sklouzla automaticky do módu, jako co jim to tam vykládá prostě a začaly by se spíš dívat, jako jestli ten učitel dá podle jejich představ. Víte, jak to dneska jako funguje, že vám rodiče chtějí vysvětlovat, tak máte učit děti, že jo? což je jako by špatně. Uh, takže toho bych se možná trošku obával, ale líbí se mi, aby, abyste měli nějakou zpětnou vazbu z toho, co se v té škole děje, protože třeba u nás ve škole tohleto to není, musím říct. A ano, třeba z kroužku mi chodí informace o tom, co se moje dítě na kroužku naučilo, což mi přijde super. Že vy to vlastně nemáte, jako že to dítě vezmete, ráno ho někam strčíte a za 8 hodin si ho vyzvednete prostě a ono vám řekne nic, jako celý den. Já bych chtěl vědět, co se tam jako to dítě naučilo. Jasně, že tam zažilo spoustu věcí, a, ale jsou i věci, které ono si jako momentálně nevzpomene a kdybyste to vyvěděli, tak mu můžete připomenout a máte hned jako další téma jak hovoru navíc. A já bych to jako hrozně rád něco takového jednou že by bylo jako standardem jo, to, o čem mluvíš. A nemusí to být vždycky jenom video. Ono kolikrát stačí třeba jenom fotka. Oni třeba dělali nějaký výrobek, a teď si ho vyfotí. A už to samo o sobě ti dává takovou jako informaci, že teda dobře vím konkrétně, co tam dělali a klobouk dolů třeba před paní učitelkou, co, co s nima všechno tvoří. Moje zkušenost je třeba i z prvního stupně jo, nebo ze základní škol, že to prostě jako fakt funguje. není, není to o tom, že by ti rodiče zbytečně trávili nějaký čas na nějaké další sociální sítě, ale opravdu je to o tom, že se jakoby prohlubuje ten vztah, ten trojuhelník, rodič, žák a učitel. Ale a já, já, si myslím, že tady potom je i velká poptávka, jo? protože já mám dvě děti a obě dvě jeli na školu v přírodě, každý jako z jednou institucí, každý někam jinam. A z, jedné instituce prostě my jsme předali dítě a za tři hodiny prostě pípla manželce SMS-ka. dorazili jsme v pořádku, děti si jdou vybalit, říkáme super. A z druhého jsme až jako za tři dny viděli první fotku, jo? já nepotřebuju to dítě stolkovat, abych věděl, co který den dělá a prostě všechno, prostě abych, jo, tímto se přijdete pak o ty téma tak hovoru zase na druhou stranu, když víte všechno, co tam dělalo, tak ono tak tati, my jsme byli na výletě, jo, já vím, dobrý. To, to, zase není dobrý, ale minimálně takový to jako to ujištění pro ty rodiče, jako teď jsme dojeli, všechno je v pohodě, jo, stačí mi prostě, když tam jednou za dva dny se objeví jako fotka, že někde jsou, prostě, nebo něco, přesně jak říká, fotka nebo nějaký záznam, nemusím z toho mít videa, nemusím to vidět celý, vím zhruba, že tam jsou, že něco dělají a že žijou, Jo, a to mi jako stačí jako otci. že ty maminky by chtěly mít jako třeba těch informací často víc, ale jak říkám, zase nesmí se to přehánět. Ale tohle je to hezká myšlenka, to doufám, že se rozvíjí. Ono se to teda pomalu rozvíjí, jo, ale nebudem předbíhat, k tomu se dostaneme se za chvilku. Já můžu prostě říct ze svých zkušeností, tam, kde to zavedli, tak to opravdu mělo jako kladný vliv na vztah těch rodičů k učitelům a jako všichni si to pochvalují. Není to zase taková úplná novinka, ono už tyhle ty sítě s námi nějaký ten pátek jsou, tak třeba ta aplikace SISO, tak ta je opravdu už jako dlouze jako využívaná nebo dlouhodobě, takže najdeme i třeba hodně škol základních, kde to využívají. Jo? Takže není to o tom, že by se dělala další nějaká prostě zbytečnost, ale spíš o tom, že to prostě řeší problémy, o kterých jsme mluvili. A mě na tom v poslední době spíš zaujalo to, že jakoby vedlejší efekt, nebo to, co možná bylo původně vedlejším efektem, je, že to má ty prvky těch sociálních sítí a že ty děti na tom můžeš učit, jakým způsobem se na těch sociálních sítích máme chovat. Takže, když by vám nevyhovoval Flipgrid, tak určitě doporučuji podívat se ještě na aplikaci SISO a na aplikace Class Dojo. Zase odkazy budou v našem e-learningu. A všechno to jsou sítě, které je naprosto bezpečné provozovat i třeba na prvním stupni a upřímně znám několik mateřských škol, které je používají. Krom toho, když ta škola by třeba nechtěla do toho úplně rovnýma nohama, tak některé informační systémy, které na té škole jsou, anebo některé systémy, které už ta škola používá, tak mají také prvky sociálních sítí. Mně na mátku napadá třeba v podstatě Google Classroom, je velice podobné Facebooku. To je, to je něco, kde taky je to seřazené chronologicky. Učitel, když chce, tak může třeba zapnout komentáře u těch jednotlivých příspěvků, může tam psát nějaké upozornění atd. a tak dále. A Dá se říct, že to jakoby je, nebo rozhodně to má prvky sociálních sítí. Ale doporučoval bych školám spíš opravdu využít nějakou takovouhle speciální aplikaci. A třeba u toho Flipgridu bych ještě chtěl zdůraznit, že to právě spolupracuje i s těmi školními účty. Takže pokud máte třeba školní účty už na Microsoftu a nebo na Google, tak můžete se tam přihlásit se svým školním účtem. Jak vy, tak děti. Nebo můžete těm dětem udělat úplně ty jednorázové přístupy pouze pomocí třeba uživatelského jména. Já můžu říct i za sebe, že já jsem to potom zatím nakonec nesáhl, ale u jednoho ze svých kurzů, který jako vedu, tak chci využít, nebo chtěl jsem využít a nakonec to teda, teda jako nedopadlo, protože nakonec to skončilo tak, že domácí úkoly uh, se řekly, že se dělat nebudou, ale v momentě, kdy budeme pro nějakou firmu ten kurz dělat jako na míru a budeme chtít, aby ty zaměstnanci něco jako splňovali, tak Flipgrid je i dobrá platforma nejenom pro děti, ale dá se využít jako i pro dospělí. Takže když budeme chtít někoho edukovat, třeba jo, jako v tý kybernetické bezpečnosti, že nevím, hle, tak mě teďka natočte jako video o tom, jak jste si jako založili účet a udělali si pořádný heslo, tak jim prostě necháte volný prostor a oni vám k tomu natočí krátký videjko a vy vidíte různý přístupy různých lidí a to je prostě k nezaplacení. Pavle, děkuji ti za to, že to říkáš. Mám k tomu ještě několik takových praktických typů. Když ten Flipgrid využijete takhle, tak je dobré vědět, že jsou tam už předdefinované nebo vestavěné funkce třeba pro zrcadlení, jo? takže když uděláte nějaké výukové video a chcete sami sebe natočit třeba před tabulí a to video je potom zrcadlově obrácené, no tak přímo ve Flipgridu ho můžete obrátit a takovéhle věci tam jde dělat. Moje zkušenost je taková, že když to třeba školím, nebo využívám ho na školeních, tak jsou z toho ti učitelé nadšení a každého baví tam prostě přidávat různé prvky. Můžete tam přidat třeba různou hudbu a tak dál, takže opravdu se s tím jde vyhrát. Velice snadno jde tu odpověď editovat, takže když tam třeba chcete kus přetočit, zase je to velice snadné. No a ještě jedno, jedno takové využití pro nás dospělé, Docela jsem zaznamenal trend takových, řekněme, asynchronních porad. Pro někoho je třeba jednodušší odpověď vyjádřit nějak slovně nebo natočit video. A takže se udělá diskuze, kde vlastně třeba, já nevím, vedoucí řekne no, nějaký problém představí a řekne, že třeba uh, můžete nahrát svoje názory nebo prostě svoje návrhy toho řešení. A teďka tam ta diskuze probíhá jakoby asynchroně a je to lepší, než si psát a je to takové jako daleko, daleko ličtější taky. Takže tohle je taky jedno z využití. Určitě, určitě. Taky jsem chtěl říct, že vedoucí vám často řekne, že pro vás má nějakou novou výzvu. <laughs> ano, to je pravda. Tohle je věc, kterou už si vlastně říkal v minulém dílu a naše posluchače to zaujalo tak, že nám napsali, jestli bychom jim tohle nedali písemně. Takže my jsme se rozhodli udělat takový letáček, plagát, který si můžete vytisknout a my vám ho případně podepíšeme a můžeme vám ho klidně i zaslat. Když nám pošlete adresu, tak vám to jako věrným posluchačům, řekněme, první stovce, že bychom to mohli zaslat. A teď už teda ke slovíčku týdne. A slovíčko týdne tak trochu souvisí s, řekněme, takovými těmi nešvary na těch sociálních sítích. A to je prank. Co to je, prosím tě, prank? prank, to je něco jako nachytávka, nebo či, či, jak se tomu říkalo za nás česky, čertovský žrtíky, Uh, takže jsou to takový ty jakoby nevinný žrtíky, který mají ale za úkol vám trošku ublížit, aby se vám někdo mohl zlomyslně smát. Uh, často to vidíte právě na TikToku, takže minulý díl tam byl třeba o Challengech jsme se bavili, tak dneska slučko prank. A jsou to různý nachytávky, a pokud to hodíte třeba do TikToku, do Insta, či do YouTube nebo do jiného kanálu, který zaměřený na videa, tak uvidíte spoustu zajímavých věcí. A jsou moc hezký i pranky se zvířátkama, takže pokud nechcete vidět kamarády, které někdo potrhává židly, holkám někdo lepí vlasy a podobné srandy, tak se tam dojde zvířátka a to člověka vždycky pohledí na duši. Pavle, já ti moc děkuji za skvělé postřehy. Já jsem si to dneska moc užil, i když jsme trošičku filozofovali, ale ono je to možná tím, že to téma zkrátka není tak úplně černobílé a nutí k zamyšlení. Budu moc rád, když nám napíšete nějaké své postřehy a třeba i nápady na to, jak jste Flipgrid využili ve výuce nebo při vzdělávání dospělých. Loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači a diváky. Já se s tebou taky loučím, Václave, taky moc děkuji za cený rady ohledně Flipgridu, ale nejenom toho Flipgridu, ale třeba je toho klas a dalších věcí, které třeba já osobně neznám a určitě se na ně mrknu. Takže díky za tvůj pohled na věc, filozofie byla přímá a loučím se tedy i s tebou, i s našimi posluchači a u příštího dílu naviděnou a naslyšenou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO, na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělobýchovy a Evropská unie.